Apple Vision Pro. Stojí to za to? What up boys, v tomhle videu si otevřeme nový Apple Vision Pro, první generaci Appleovských VR headsetů. A zodpovíme si ty nejdůležitější otázky, jako jestli to má cenu kupovat si to za 100 000 korun. Ano, je to tak. Tyhle lyžařský brejle stojí 3900 dolarů plus nějaký daně a tak dále. 100 táců, kámo. Je to worth it si to kupovat za 100 táců? Můžeš s tím jít mezi lidi. Jak dlouho to můžeš mít na očích, než ti praskne mozek? Kde s tím jít do posilovny a třeba cvičit s virtuálním koučem? Jak pohodlný to je, když si chceš pustit movie? To všechno a mnohem víc se dozvíš na tomhle kanále. Zmáčkni odběr. Jdem na to. Boys, nebudu vám lhat, na tenhle den jsem se těšil jako malej. Novej Apple produkt. V posledních pár let ty nové technologie byly takový nudný. Vždycky to byl jen nový iPhone, nový sluchátka, přidali tam lightning cord, odebrali lightning cord, přidali USB-C, zlepšili kameru. Nikdy to nebylo takový, to prostě, tak se těšíš jako malej ty vole u vánočního stromku, než prostě pro něco jdeš. A dneska jsem se tak cítil, když jsem ráno vstal a řekl jsem si, ten den je tady, kámo. Je tohle začátek nové generace lidí, co se už narodí, ty vole, hnedka jim tam dej na ksich nějaký brýle, jo. Ty vole, co se bude dít teď prostě? Je to... Taky se tak těším, protože já už se tu strávil nějaký ten pátek, jo. Mám tady ten svůj Meta Quest Pro, který jsem používal několik měsíců a strávil jsem v tom celkem dost času, takže jsem zvědavej na tohle porovnání. Apple Vision Pro proti Markovi Zuckerbergovi, vole. Jsou už ale celkem zaprášený, no, dlouho už jsem je nepoužil. Je čas je nahradit, woo! Tak jdem na to, boys. Unboxing Apple Vision Pro. Takhle to, borci, vypadá. Klasický Appleovský nádherný balení. Kámo, kde mám začít? Ty vole, já si připadám jak normálně... V klidu, kámo. Začneme tady tou caseou, kterou jsem si koupil, jo? Jmenuje se to normálně Apple Vision Pro Travel Case. Takže v tomhle budeme krásně cestovat. Nemůžu se dočkat, až to vezmu na letiště a normálně, víš co, prostě sedneš si tam, teď si to dáš na oči a najednou se objevíš v nějakou Švýcarsku v horách, kámo, to bude úplně legendární. No, co tady máme? Jo, sem si dáš baterku, tohle je na baterku, takže tady máš slot na baterku a tady, jo, na USB-C na nabíječku, samozřejmě, tak to přece chápeme. A tady sem prostě pak jebneš ty sluchátka. Hele, krásná case, jenom tahle case stojí 200 dolarů. No a teď, když už jsme se takhle rozehřáli, tak je na čase jít k té Apple Vision. Jinak, borci, abyste pochopili, proč jsem tak nahypovaný, že tady tohle teď tady mám. Já to nefejkuju na video. Jsem fakt excited, protože já Apple miluju. Všechny tyhle videa, co vidíte na tomhle kanále, jsou točený na iPhony. Všechnu práci, co dělám, dělám na MacBookích. Jeden cestovní lehkej, pracovní těžkej. Dokonce i všechnu hudbu, co poslouchám, poslouchám na Apple sluchátkách. Jediný produkt, který jsem si už dlouho nekoupil od Apple, jsou Apple Watche. Ale před týdnem jsem neodolal a koupil jsem si je. Proč jste mi nikdo neřekl, že od té první generace se tak miliardkrát zlepšili a teď je něco, bez čeho já nemůžu žít, kámo. Já jsem je vyměnil za Rolexky, ty vole. Já jsem si vždycky říkal, že je to cringe, lidi, co mají Apple Watch, že je to divný, ty vole. A teď jsem jeden z nich. Ale bude tahle první generace nových Apple sluchátek worth it? Bude to něco, co si budu kupovat každý rok? Protože 100 000, to už je fakt extrémní. A i tenhle MacBook, který je drahej, stál 2,5 tisíce. Což je ještě tak nějak normální. Ale 100 táců, ty vole. Dobrý, jdem se na to podívat. Já nemám slov, borci. Já nemám slov, co s tím máte dělat, jako? OK, ty sluchátka nefungují bez baterky, že jo? Takže musíme najít baterku, jak se k ní dostaneme. Oh yes. Papírky, nezájem. No tak vidíte, aspoň jsme dostali zadarmo k těm Apple Vision Pro za 100 000 a i hezkej mikrohadřík. Very nice. Jo, tady je k tomu ta výplň, buď máte tlušší nebo užší. Very nice. Kolik má tlačítek? 2 tlačítka.
Okej. Okay. Ty vole, ten nádherný prostě, kámo. Baterku máte motat takhle a ne takhle. V tomhle videu se dozvíte, co se stane, když baterku zamotáte takhle a ne takhle. Dobrý, ale jsou tady nějaký stickers, nebo ty nám tentokrát, wow, nedali, baterka, co je tady? Jo, tady je ten druhý strep. Tenhle strep je ten normální a pak je tady tenhle, který je aj přes hlavu. A pak tady máme normálně nabíječka, blok, USB-C power adapter, cable. A tady to teda máme. Máme tam microfiber hadřík, baterku, nabíječku, kterou můžete plagnout do wallu, pak si to plagnout rovnou sem. Abyste v tom mohli žít další 24 hodin jako já. A pak tady máte dva strepy. Tenhle, který ukazují ve všech promo videích, a tenhle dvojtej, který jde přes hlavu. A mělo by to ubrat nějak na té váze, aby vás to netlačilo vepředu na těch očích. Tak jo, borci! Jdeme na to. Baterka se připojí tady. Baterka je připojena. Ochrana odstraněna. Borci, já vím, nejsem ostříhaný teď. Já jsem si řekl, že se budu ostříhat jako první člověk v tomhle headsetu, takže proto jsem takový trošku zarostlej. O tom tohle video není. Jdeme na to. Tyba se na tohle video budu dívat třeba za 15 let, kdy VR headsety budou úplně všichni mít na ulicích. A já budu vzpomínat to, jak jsem měl první pořádný Apple VR headset. Wow. Wow. OK. Wow, kámo, tak to dotahování tady na té straně je úplně dokonalý. Jenom kolečkem zatáhneš a máš to ty vole úplně uplý. Ale cítím, že je to trošku těžší teda vepředu na těch tvářích. Teď před sebou vidím jenom ty brýle a říká mě to, že z toho mám dotáhnout. Korunkou tady si zvolit, jak blízko nebo daleko to chci. Wow, holy shit, kámo, já všechno vidím, já vás vidím. Holiši, jak to, že už to zmapovalo, kde jsem. Bring iPhone or iPad nearby to get started. Normálně tady jenom vyskočilo setup Vision Pro. Teď mi tam vyskočil QR kód, který jsem těma brýlema oskenoval. A automaticky se mě to přihlašuje do mýho Apple účtu. Teď mě to ukazuje tečky kolem sebe všude a musím se na ně podívat. Ten Apple Vision Pro funguje tak, že se na něco podíváte a takhle uděláte a tím to zmáčknete. Takže mě teď tady lítají tečky všude kolem místnosti a já se na ně vždycky podívám a zmáčknu. Holy fuck, ty vole. Holy fuck, tohle je fakt future, kámo, nebo co je? Co se děje, ty vole? OK, teď to po mně chce, abych si setupnul svou personu. Já to udělám later, abychom se teď dostali do toho hlavního menu, abych mohl začít natáčet a vy viděli, co vidím já. OK, lidi, teď byste měli vidět to, co vidím já. Máme tady hezký naturální světlo, tady mám dva iPhony, co nás natáčijou. A jdeme na to, jdeme vám... Holy shit, OK. Kde začnem? Mě nejvíc zajímá asi Apple TV. To, co tímhle videem vám nepředám, je to, jak prostě se můžu na cokoliv podívat a ono to vybere za mě. Holy shit, takže když jdu na Apple TV, boom. Tak před sebou mám obrovský, to ani není 4K, kámo, to je normálně dokonalý. Dokonalý screen. Holy shit, ty vole! To je prostě crazy! Tohle je fucking insane. Když se podíváte dolů, můžete si to dát kam chcete. Třeba místo televize si to jí dám. Když tam mám teď světlo, tak pořád toto světlo zablokuje. To je crazy. Můžete to dát třeba ještě blíž. Z toho můžu dotknout. Ale dáme to teď sem místo okna. A můžeme to ještě zvětšit. Normálně to zvětšuju tím, že tahám prstama, kámo. Takže teď nevidíme ani to okno. A mám tady jenom obrovský screen. Já se z toho fakt poseru. Co se děje, vole? To je insane. Já miluju technologie, kámo. Vy si to nedokážete představit. Já miluju technologie. Nový technologie prostě. To je insane! Kam se ten svět... Dobrý boys. Jdeme dál. Fotky. Teď jak vyšel ten nový headset, tak u nových iPhoneů vám tam vyskočí kolečko, když natáčíte video, jestli to chcete točit v nějakým tom depth spatial videu, aby se to mohlo pak přehrát i na tady těch headsetech. Takže já dneska, když jsem si šel koupit tady ten headset, tak jsem tam natočil i jedno video a tady s tímhle novým modem. Oh shit. Not gonna lie, tohle je celkem na nic. A seká se to, vypadá to, že je to prostě tak 15 frameů za sekundu. I když jsem to natáčel 4K 60,
A tady ten efekt moc nechápu, nepřipadá mi to zase tak cool. Myslel jsem, že to bude nějaký víc brod nebo tak. Ale jdeme dál, budeme se podívat na prej panorama. Vypadá neuvěřitelně. Kámo, co to je za fotky? Já to se asi musí načíst víc. Ale děkuju všem, co si objednáváte merch, kámo. Chlebagang.cz, nejlepší merch, co je, to je fakt. Prostě sedí vám to k těm Apple Vision Pro. Jestli si je chcete koupit, tak musíte k tomu i to tričko. Já si nevymýšlím to pravidlo. Zmáčnu korunku, menu, vyskočí, kam jdeme. Ok, borci, jdeme se podívat na YouTube. YouTube aplikace ještě není available, takže musíme jít na Safari a jdeme se zkusit něco napsat s klávesnicí, na kterou se jenom díváme. Holy shit. To bylo celkem rychlý, to zkusíme teď psát. Holy shit, je to fast as fuck, co si stěžujou lidi. Oni říkali, že je to strašně pomalý to psaní, protože můžete psát jenom ukazováčkem. Kámo, to bylo rychlý jak pes. Ono to i rozezná, jestli se dívám na title, views, nebo kolik dní zpátky to je. To je prostě ten tracking. When you're launching a new product, nice. High deadline, 2 weeks. Money. Rok 2023 teď chci věnovat self-improvement, sebevylepšením, chci ten focus. Je strašně nice, když si pustíte to video, takže se mám stmavý okolí. Nových odběratelů za 12 měsíců. Holy shit. Je to tak, porci. Takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho dejte. Vidíte teď vlastně moje oči? Vidíte teď moje oči? Jo, já si vlastně musím setupnout to Face ID, abyste je viděli. Aby jsme si personu mohli vytvořit, tak nás to musí oskenovat i RL. Porci, ty mám trošku otlačený, protože se to fakt utáhl extrémně. Now, tilt your head up. Then, tilt your head down. Smile with your mouth closed. Then, make a big smile with your teeth showing. To bylo ono, co chceš? Now, raise your eyebrows. Capture complete. Put Vision Pro back on to continue. Než mě Apple Vision Pro přerušila, tak jsem vám chtěl říct, že mám teď trošku otlačený ksicht, protože jsem to přehnal s tím, jak... Yeah, můžete to vidět. Takže teď moje persona bude mít otlačený rypák. Very nice. Tak to si děláš prdel, kámo. Hele, dobrý. A já jsem věděl, že to nedopadne dobře. Tady ten první skin je nic moc, přece jenom je to beta. Takže až já se budu ostříhat, tak udělám nový skin a budu snad vypadat normálně a ne jak tohle. Ale není to tak špatný, ne? Chleba. Bylo by dobrý být první rapper, co to udělá takhle všechno to v toho, že? Ve VR-ku, ty vole. Tak co, jak se vám to zatím líbí, boys? Já jsem spokojený. Ale je čas pracovat. Tohle byl jeden z největších selling pointů. Apple říká, že tohle je prostě VR headset, nebo oni tomu říkají spatial computing, na práci. Že si normálně otevřeš svůj MacBook a vyskočí ti obrovský screen, ke kterým si ty můžeš přijat další screeny a pracovat normálně s klávesnicí IRL. A se screenem, který bude lítat někde kolem tebe. Takže borci, tohle je můj první test práce na MacBooku. Jdeme to zkusit. Wow. Takže obrazovka z černá a před sebou mám obrovskou plochu svýho MacBooku. Takhle mám svůj Mac. Teď můžu normálně jít na Google. Tady už nefunguje to, že se na něco podívám a kliknu. Vážně, John Mariánek zničil Stevenovi život? Zničil se mu život, borci, je to tak. A zničí vám Apple Vision Pro život, to zjistíme. Takže takhle tady můžete normálně žít, pracovat, tady si hledám, jaký uděláme asi thumbnail pro tohle video. Jo, můžete si tady psát noty a můžeme psát úplně v klídku, ahoj, jak se máš? Dneska se mám dobře. Můžu u toho mít puštěný tady film, který vám teď nemůžu pustit kvůli copyrightu. A můžu tady mít další okno. Tohle jsem tady dal jen tak, abyste... Tady myslím si, můžu dát třeba fotky. Holy shit, what? Kámo, tak to je crazy, no. Můžu pracovat, dívat se na svoje fotky, dívat se na film a psát u toho na hej!
OK, boys. Takže teď jsem si tady několik hodin hrál se svou novou hračkou a postavoval jsem si všechny aplikace, které by měly být top tier, který si zítra vyzkoušíme. Tady mám random movie, který si pouštím. Tady mám svůj merch, který je teď available na chlebagang.cz. Tady mám timer, protože jsem přemýšlel teď, co zítra budu točit. A zítra budeme točit 24 hodin v Apple Vision Pro. Nemůžu se dočkat. Od rána, od té doby, co vstanu, natočím intro, dám si na sebe tyhle brýle a budu v nich 24 hodin. Tady si můžete čistit zuby a víte přesně, že si je čistíte 3 minuty. U toho si tady můžete pustit nějaký super video. Je tohle Stevenův konec. Wow, very nice. Takže zítra uvidíte můj den skrz tyhle brýle 24 hodin ve VR. Budu mít tady kameramana, který bude točit ostatní lidi, abyste viděli, jak lidi reagují na Apple Vision Pro. Uvidíte mě, jak v tom pracuju, jak v tom jím, jak v tom cvičím, jak v tom dělám úplně všechno. Borci, tohle je crazy.